Tak, já se jmenuji Edita Kotorová a pracuji v Koordinačním centru česko-německý výměn mládeže Tandem v Plzni a mám na starosti školskou oblast a jazykovou animaci. A kvůli jazykové animaci jsme dneska tady, protože se tady v Plzni koná třídenní pracovní setkání jazykových animátorů. A hlavním cílem je vlastně vyřešit zásadní organizační a také obsahové otázky z oblasti jazykové animace. A vlastně tedlejším velmi přínosným efektem je, že se jazykoví animátoři navzájem poznají, protože se vlastně mnozí z nich znají jenom virtuálně přes e-mailovou konferenci. A v současné době je vyškoleno na 80 jazykových animátorů, to znamená, že vlastně ani fyzicky není možné, aby se všichni znali, aby se vždycky najednou setkali a bylo to hodně efektivní. Je nás tady 30 a řeší se témata, která všichni považují za důležitá. Hallo, ich bin Katharina, ich bin Deutsche und lebe in Berlin eigentlich. Im Moment, ich studiere soziale Arbeit und ich war als Freiwillige in Pilsen und bin jetzt gerade auf Erasmus-Studium in Prag. Und ich bin Sprachanimateurin seit April 2011. Tady v Plzni jsme se setkali jako jazykoví animátory, protože máme se rádi, no. Protože my chceme rozvědět nové informace, chceme se prostě setkat a mluvit o tom, jak pracujeme, jak pracuje kdo, jaké máme problémy třeba v organizaci, teď třeba tam řešíme nějak, jaký má úkol koordinátor a kdo to může třeba udělat dál, protože naše koordinátorka bude končit. A dál tady budeme nějak vyměnit nějaké nápady a hry a tak dále, takovéhle věci. V pátek vlastně jsme se sešli v podvečer a chtěli jsme si vyzkoušet aktivity, které v roli jazykového animátora chceme po účastnících různých česko-německých setkání. Nejprve to byly tři různé varianty, takzvané městské rally, to znamená, že každá skupina dostane úkoly, které musí plnit ve městě. Tím pádem se po městě projde, určitým způsobem ho pozná, zároveň tam působí interakce, to znamená, že se ti lidé v té skupině seznámí a musí vlastně spolupracovat, jinak ty úkoly ani nejdou vyřešit. A je tam i jazykový aspekt, to znamená, že se třeba Němci můžou tady v českém městě v Plzni seznámit s tím, co to jsou háčky, protože vidí nějaké nápisy a podobně. Úkol je objevovat město všemi smysly a máme pozorovat, jak se chovají lidi tady na ulici. Potom, když uvidíme nějaké slovo, tak jestli je podobný, tak jako je v Německu. A potom, co to tady ještě? Jo, nějaké reklamní slogany, nápisy, zajímavé věci. A to bude asi všechno. Máme z toho hlavně vymyslet nějakou prezentaci, kterou představíme potom hospodě ostatním, takže to tady tak zkoušíme. No a pokračovali jsme večeří a zase jsme využili tu situaci, protože se často stává, že se skupina poprvé sejde u večeře nebo prostě u jídla a máme tam Čechy a Němce a už nějakým způsobem s nimi chceme pracovat. Takže záměrem bylo si vyzkoušet nějaké seznamovací aktivity v restauraci u stolu. Vlastně se to neúplně povedlo, protože to, co jsme zkoušeli, to byly aktivity, které se dělají v kruhu, to znamená, že jsme si sedli mimo ty stoly, ale takovou aktivitu, kterou jsme vlastně mohli hrát v té restauraci, jsme si pak vyzkoušeli následující den v sobotu a myslíme si, že by mohla fungovat i v těch podmínkách, které jsme zažili v pátek. To znamená v podmínkách, kde je docela velký hluk okolních hostů. Mein Name ist Florian Förster. Ich studiere in Regensburg Bohemistik und Kulturwissenschaft. Hlavní důvod, proč jsem tady, myslím si, je dostat novou inspiraci, jak taková jazyková animace může být, co, jaké hry nebo činnosti tady v ní můžu udělat. A obecně, aby se ty jazykové animatoři poznali osobně. Co se týká formy práce, tak jsme zvolili nejprve diskuzi
dá se říct, u kulatého stolu. To znamená, že jsme chtěli vyřešit taková obecná témata, která se týkají, řekněme, bytostně úplně všech. To je například koordinace jazykové animace, jakým způsobem by vůbec jazykoví animátoři měli být koordinováni a jakým způsobem by se měl regulovat jejich vztah vůči tandemu. To znamená organizaci, která je vyškolila, která jim umožňuje vyměňovat si zkušenosti a která vlastně působí jako takový shromažditel poptávky po jazykové animaci. A druhá část toho pracovního setkání se stává z pracovní formy, které se říká open space. To znamená, že tady máme velké množství pracovních skupinek a ty jsou naprosto flexibilní a tím pádem je možné vytvořit nebo vlastně vyřešit spoustu úkolů a probrat spoustu témat, což by jinak za tak krátký čas nebylo možné. Also ich heiße Mila Mann, in dem Bereich der Sprachanimation bin ich schon seit 2007, glaube ich. A od té doby už jsem udělal několik animací. Setkání jazykových animátorů je vždycky hodně důležitý, že se ty animátoři navzájem potkají a že si vymění zkušenosti. Je důležitý, aby ty, co jsou vyškolen čerstvě, tak aby poznali ty už zkušen animátory, aby se od nich mohli něco naučit nebo aby mohli pochytit nějaký nápady. Zároveň ty starší, aby trošku načerpali třeba nějakou tu mladou inspiraci, ty mladé nápady. Takže to je i vlastně důvod, proč já se toho účastním, protože za tu dobu, co už to dělám, tak přeci jen člověk zapadne do určitých kolejí a je hrozně důležitý od někud brát ty nový nápady. My jsme samozřejmě omezeni velkou měrou časově, protože většina z jazykových animátorů jsou lidé, kteří normálně pracují, to znamená, že se můžeme sejít jenom o víkendu a to sice od pátku do neděle. A zároveň chceme nabídnout i další vzdělávání a tomu bude věnována neděle a budeme se věnovat interkulturní komunikaci, což je vlastně hodně důležité téma při jazykové animaci, protože jde o smíšené česko-německé skupiny, anebo třeba i česko-německo-polské skupiny.